Hej, neslíte se do toho! On ho, aha, takhle. Ty jsi pěkně, až to říkat, tak si to řekni poslouchat. Jeden tým. Tak hej, no. Hej, můžeš udržet poker face, kvíle. Zbrýlevaní. Upraš si do lasy, vole, trochu. Úspěšně šňůře. Úspěšné šňůře. To nedělej, daj to. V úspěšné šňůře chceme pokračovat i letos. Já to pomůžu, že? Nejdřív, Salus. To je divný. Přijď nám podpořit i ty. To se nám to je hrozný. Zám, kolem. Vy žerou první. A tam mezera. Držte nám pa... Tak ty nemáš... Tak ale počkej, až udělá tohle. Držte nám... Lvy žerou první. To nejde, jdi si to udělat sám na to. Žerou první. Musíte to startovat. Tři, dva, jedna, teď. Držte.